Je tady pan Odvárka? Je. Tak dámy a pánové, když to s tím hokejem zatím nevypadá, že budeme mistry světa, tak přivítejme aspoň naše ligové mistry nebo zástupce ligových mistrů pana Jiřího Šlégra a Pavla Francouze. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Si vás dovolíme překvapit. Ano. Vzhledem k tomu, že sledujeme vaši show. Ano. A všimli jsme si, že vám někdo nosí pořád nějaké dárečky. Ano, je to lepší, no. Tak, aby jsme nebyli pozadu. Ne, tak to tak jste moc si dovolíme hodný. Vaši zahrádky. A s podpisem děkuju moc krát, no tak to je krásný. A hokejka, to je brankářská, ne? Ano. Správně. Já byste viděli, že se v tom trochu vyznám. No, taky podepsaná, tak děkuji pěkně. No, jinak včera jsme hráli s tou Kanadou, no tak jako 6-3, no. Co? No, nebylo to dobrý. Nebylo to dobrý. A dobrý začátek. No, začátek jo, no, ale pak to vypadalo, že oni jezdí na motorkách, ty Kanaděni. To mě vždycky nejvíc nervózně na tom hokeji. A jak je to možný, že v jednom zápase to takhle a v druhém už to tak třeba není? Ale najednou je zápas, že si říkáte, no neď oni vůbec nemůžou, ty naši, jako, nebo ne, nemůžou, oni to nemůžou stihnout, že jo. A v příštím zápase už to tak není. Teda aspoň doufám taky. Ta Kanada má nejlepší mužstvo tady teďkon, takže já jsme vím. To mohli předpokládat. Na čím to je, že v druhém zápase pak se jim stačí třeba, nebo? Tak my si to asi uvědomíme, co jsme dělali špatně. Máme dneska video. Jo, jakože se to dá prostudovat, jo. No a když mě ukážou, že jsem pořád pomalejší na bruslích, tak tím uvědoměním jako zrychlím. To ne, musím začít couvat rychlejš. Dřív? No tak vy, pozor, ale vy jako obránce, vy máte to takzvané to zlatý trio, nebo jak se tomu říká, vy jste mistr světa i olympijské, i ten, že jo, ten v pohár. Čili vy jste jako docela nažranej, ne, hokejové. Co? Ale teď ještě tohle. A teď ještě. To taky, a to teda oba máte vlastně z Litvínova. Vy jste to vyhráli asi po 56 letech nebo kolik? Tak my jsme to hlavně nikdy nevyhráli. Nikdy? A tady z toho máme, že jo, ukázku z toho v Třinci, kdy jste vyhráli rozhodující zápas. Pohádka o černožluté popelce má svůj happy end. Litvínov pohádka vítězí o černožluté popelce České republiky pro rok 2015. No. A vy jste to nikdy předtím nevyhráli? Nikdy. No a tak vy jste milovaný brankář, že jo? Co to, že vás nepostavili do nároďáku? Oni teda s váma tak jako telefonovali trošku nebo co, ale tam je narváno nebo co? Je tam narváno, no. Bohužel pro mě letos se to sešlo tak, že to místo tam nebylo. Nebylo, jo. No nebylo. A koukal jsem... To se nedá udělat, zavolat tým a říct, hele, nechceš si to rozmyslet ještě. Teď jsem na to koukal v televizi. No tak já jsem tam byl včera osobně a... Měl jsem zbalenou výstroj v autě, kdyby náhodou, ale nikdo mi nic neřekl, takže... Nikdo vám neřekl. A v autě jste to měl všechno. A tak jste se někde motal blbě, nebo co? Asi jsem se dělal blbě, no, na blbých místech. No a vy zase jste šel pomáhat Litvínovu. Jste začal hrát loni nebo kdy, že? No, loni, ale nároďáku už nepomůžu, to mi věřte. No, teda, že bychom chtěli zvedat průměr věkový. No. Pavle, a prosím vás, když začal třeba tady kolega Šlégr hrát, tak byl posila jako? No tak on v první chvíli to vypadalo, že... Já vím, že to na tvrdolí sedí vedle, ale... Tak on v první chvíli to vypadalo, zkuste že spíš... Zkuste nám zdvořile říct pravdu, no. No, že spíš to vypadalo, že přišel jakoby schazovat kila. Jo, že v začátku. Si... Jo, že se šel vypotit. Když je schodil, tak si uvědomil, že by do toho mohl ještě vlítnout, no a vlítnul do toho po hlavě. No. No, a tak byla to posila. No, samozřejmě, jako by pomohl všem hráčům a určitě předával zkušenosti těm mladším obráncům a pomohl jim v tom růstu.
A prosím vás, no a vy teďko jsem koukal, že jdete do Čeliabinsku. Dávejte bacha, až poletíte letadlem, jestli mám všechny motory. A už jste něco si zjistil o Čeliabinsku? No tak něco málo jsem si vygoogloval, no, ale... Takže kde to je, víte? Vím. Co to hodně knížek sebou. No, asi tak. No ale vy máte partnerku taky, že jo? Co tomu říká? No tak... asi nakupuje pomalu ty knížky. Takhle, brečela? Ne, tak to ne. Tak. Já si myslím, že nemá smysl, jakoby to brá nějak špatně, nebo ne, je to další etapa života a určitě si to rád zkouším. Vy máte oba taky zkušenost a etapa života, vy máte tenhle ten módní trend. Tak jako... mě porazilo auto, zajímavá zkušenost. Tak jako nejvíc mě zaskočilo, když mi v zákulisí Jirka oznámil, že když byl v Rusku, tak tam brečel. No, proto jsem se ptal na partnerku a říkal jsem si, že řeknete ona ne, ale já, jo. Mě to možná čeká teprve. A to jste úplně nemusel říkat. Ne, proč ne? A vy jste hrál jak dlouho v Rusku? Já jsem byl prakticky půlku sezóny, jenom když tam působil Ivan Hlinka v Omsku, tak tenkrát jsme se domluvili, že tam půjdu za ním. V Omsku, tam je teploučko, že jo? Tam bylo teploučko minus 50, no. No. To už je zima, která není ani cítit, ne? No to není. To jsou rovnou mrákoty a vlastně zpátky domů. No ale, čili vy to máte podepsaný, teď vám řekne termín a jedete, no ale tak jste ještě mladý, perspektivní, tak ono možná přijde ještě taky něco jiného, že jo? No tak samozřejmě k tomu takhle přistupuju a budu se snažit tam odvést co nejlepší práci a uvidím, jak to dopadne. No, co nejlepší tohle, to vždycky, když říká ten brankář, tak já nevím, jako, že by byly dny, když si říká, dneska se vykašlu na lapačku, jako, budu lapat lenivě, jako. Tak ono je to v podstatě o tom, že moje zaměstnání spočívá v tom nechávat se trefovat pukem. No já vím. A já to někdy ovlivním víc, někdy míň. Taky záleží na těch, kdo to na mě střílí, takže já budu doufat, že mě budou trefovat. No a teď jste vyhráli v Litvínově, tam jste teď milovaný, že jo? Teď by to šlo. No a čím myslíte, že jste to zmákli letos? Černožlutá popelka, jak říkal. Tak já to asi zhodnotím. Máme nejlepšího golmana v republice. Nebo jsme měli, už ho nemáme, hned jsme o něj přišli. No. Ale samozřejmě je to postavený na týmu, který hrálo srdcem. Opravdu. No dobře, ale tak... A mělo vynikajícího golmana. Dneska brankář dělá 70% výsledku a Pavel opravdu bez něj bychom to nevyhráli. Stejně jako v Nagánu bychom to nevyhráli bez Aška. 70% výsledku dělá brankář? Já jsem o tom přesvědčený. No vy. Vy to říkáte před ním, abyste kluka povzbudili, ale... Když se k němu nikdo nedostane, tak nebude dělat 70%, že jo? Prosím vás, když byste si zahrál teďko ještě tady naší ligu, ale přitom máte zkušenosti s NHL, tak proč je v tom pořád tak strašný rozdíl? Tak to bude obrovský rozdíl vždycky. Protože, jo, proč? Protože v NHL hrajou ty nejlepší hráči na světě. Jo, že vykoupějí celý svět. Já nemyslím si ani tak, že by vykoupili, ale prostě oni pozorují už od 16 let od těch národních mužstev, pozorují ty hráče a vytipují si je, vydraftují. A proč my nepozorujeme takhle a nevytipujeme? Tak asi opravdu ta naše ekonomika, ta naše malinká země na to nemá, aby udržela ty vynikající hráče. A to je jak hokej, tak fotbal, že jo? Jsou takový jako demosnímky jenom. Tak já bych nechtěl tady srovnávat fotbal, hokej. Proč ne? Abych ty fotbalisty mohl naštvat. Jo. Myslíte si, že hokej je takový poctivější? To nevím. Jsem o tom přesvědčený. Jo. To jsem vás vlastně zajímal, vy jste se teď oženil asi před týdnem. Krásná událost. Zajímavá zkušenost, že jo? Tady máme z toho fotky, ale ještě zajímavější to je, jsem si myslel. To je s vaší partnerkou, ale vy jste spolu asi 3 nebo 4 roky přitom, že jo? No já to musím upřesnit, to není s mojí partnerkou, ale s mojí dcerou, to byla moje dcera a teď je to s mojí, tohle už je s mojí ženou. Tohle už je vaše žena. No ale je to po 3 nebo 4 letech, co spolu žijete? Po 4 letech, no, co po spolu čtyřech žijeme. Letech. A kdo na to tlačil, jako? No já se musím přiznat, že asi já. Jo, vy jste chtěl zážitek, jako. Já jsem chtěl zkušenost. No ne, ale tak proč, jako, chtěl jste to mít formálně v pořádku, nebo? Ne, já si myslím, že to je prostě správně, když se dva lidi mají rádi. No. Mají okolo sebe děti,
takže by se měli vzít a my jsme tak učinili a já jsem za to strašně rád. No tak, abyste takový spořádaný celý, ale mají okolo sebe děti, tak vy máte nějaký děti z minulého manželství, že jo? Ano, já mám dceru 16 let. Paní taky. Paní má taky, no, dva kluky, tak, no. Já v tom mám taky nějaký zážitky a dětem tak nevadí, když nejste ženatý, hlavně když to jako tak funguje, nebo je to takový míru milovný. Já myslím, že jsme všichni spokojení takové. Jo, ale vy jste to chtěl jako být v občance, jo? Já jsem chtěl, aby to bylo správně, no. Jo, a vy jste takový pořádníček? Já jsem, no. Je takový pořádníček? Nebo to jenom dělá tady teď? Já, když jsem viděl jeho místo v kabině, tak musím mu dát za pravdu, že je. Uklizeno, jo. Jo? Jo, pán je tenhle ten. Si děláte komínky, jo? No tak úplně ne. Ne? No ne, ale tak vy si doma taky cvičíte jako pro kondici a tak. Doma ne. Doma ne? Doma ne. A vy, Pavle? Já taky doma ne. Ne. No, stačí? Stačí v práci. Trénink, že? A kolikrát denně máte trénink? No, v létě jsme ho mývali dvakrát denně, ale většinou je to jednofázový, ale tíko už. No tak to jde, ne? No tak jde to, stanete, jdete v podstatě dělat to, co tak vás baví. Tak jestli stanete a jdete, to jsme tam stejně. No tak jdete nestanete. Hrát hokej. A hrajete hodinu hokej, i když nebudu říkat, že to není dřina, ale pro mě je to v podstatě takový lehčí, protože já tam jenom stojím v té bráně. Jo, to vlastně jde, to já jsem zapomněl, ten brankář to má v tomhle dobrý. No, takže můžete si tam dát rádejko na bránku, že jo. Už jste se tam neotravoval a... No, potom si dám dobrý oběd a dám si chvilku šlofíka. Vy si dáte šlofíka? Kolikže vám 24? Jo. Jo, tak to je pěkný život, no. Čili ráno vstanu, postojím v bráně a pak si ulehnu. To docela jde. No. Jo, tak nestěžuju si, no. Ne, to ještě byste si stěžoval. No a takže si dáte šlofíka a potom, no a pak co s načatým večerem, že jo? No pak se probudím, než se rozkoukám, tak se na nějakou svačinu a pak už si můžu dělat, co chci. Pak už si můžete dělat, co chci. No, tak to jde. Jo. No tak to je asi 8 večer, ne? Ne, tak většinou tak kolem tý čtvrtý se rozkoukám a pak mám nějaký čas pro sebe. Vy se ještě rozkoukáváte tak. Jo. No. Kolik potřebujete času na to rozkoukání? Tak záleží, jaký je roční období, když je podzima, je venku už trošku tma, tak to trvá díl, no, ale občas vyskočím, ne, občas se ještě... Ono je pravda, že v Litvínově to možná trvá kvůli tomu, že tam jsou ty splodiny, takže není vidět, jako. Že musí malinko ubrat na chemičce, abyste viděl, ale... Možná proto tolik spím, no. To je taky možný. No, ale tak to je zajímavý, že jo? Litvínov není jako zdravotní oáza z hlediska ekologie. To není a už je to hodně lepší. Je to hodně lepší, no a stejně, o to je ten váš výkon lepší, že? Takový přidušený a oni vyjedou. My jsme na to zvyklí. Jo? No a vy, když jste byl takovýhle obránce jako světová extrací, a z koho jste měl největší hrůzu? Tak já jsem se nebál. No, ne, ale tak nemyslím strach, myslím jako, že s ním byla práce, no. No tak mám zážitek zrovna s Wayne Gretzkym, když jsem proti němu hrál první zápas, když hrál za Los Angeles a trenér mě připravoval před zápasem, ale hraješ první zápas proti Gretzkymu, tak ti chci jenom říct, když bude za bránou, tak za ním nechoď. Aha. Protože on si to kolikrát hodí o tu bránu a udělá z tebe pitomce a už nebudeš vidět, kde je, tak samozřejmě jsem si myslel, že už ten hokej umím a za tu bránu jsem šel. Jo. Tak toho gole dal. Jo, vy jste si říkal, nedám na to, já ti to seberu za bránou. No, myslel jsem si, že jsem dostatečně dobrý, že ten trenér si jo, to, že mluví, to, že, to má, že má takovou teorii. No, takže to byli takový hráči, kteří byli opravdu úžasní a na ty se opravdu špatně bránil. No a z toho, co máte všechno, olympijské hry, mistrovství světa, Stanley Cup, se nejcennější. Tak. A teď teda ještě Litvínov, že jo? Tak. Myslím, už to nejde mít. Nejde, no, ale pro mě určitě Nagano, tak pro mě olympijské hry v Nagánu byly česká revoluce, to byla fantazie, to, co jsme tady zažili všichni, myslím. Ano, my jsme si kvůli vám museli dávat budíka. No. A já jsem si ho musel chvíli dávat dopředu, než jsem se rozkoukal. Já se dodatečně omlouvám, ale zážitek to určitě byl. No a my jsme se obětovali taky, hele, my jsme do toho dali všechno tady. Srdíčko. No. V srdce mi řvali i a tam bylo krásný, že jak se město rozsvěcilo ve 4 hodiny ráno nebo v 4:30, no tak to myslím byl velkolepý zážitek
zajímavý zážitek, že jo? Tak, zase. Ne, ale tak to myslíte, že bylo nejvíc, že jo? Já si myslím, že to bylo určitě nejvíc. Já to teda považuji za největší úspěch a pak samozřejmě úspěch s Litvínovem, protože na Litvínov nenám dopustit, tam jsem vyrost a miluju ho. No, tak je to krásný, co jste dokázali. Takže gratulujeme. Jiří Šlégr, Pavel Francouz.